Takže čaute lidi, tady je váš nový youtuber Dominik a on tady dneska v prvním díle novýho hosta Kamantis. Dobrý den, já se jmenuji Patera. Takže tady je můj mladší brácha. Tady je můj mladší brácha. Ještě mám staršího bráchu a mladší sestru. Takže je to docela blbý. Au! Takže a jestli chcete, tak v popisku videa bude naše ulice, která můžete posílat balíky. Jo. Že jo, bratřičko? Jo. No, takže to bude super. A ještě můžete psát v komentu úkoly. Jo, co budeme dělat a co vám napadá, tak to uděláme. Ano, musíte to napsat dolů do komentáře a my to uděláme. Někdo to nějak zeptat. Nedá se. Jo, a teď nám tady dáme video, jak se perou bráchové. A to je vše z našeho pití. A to je vše z našeho pití. Jo. Tak co budeme řešit dál? Já si seknu ty. Co budeme řešit? Jo. Řeknu nám o sobě, co vám nevíte. Takže bude mi 12 let v prosinci. Takže budu mít 12 stiny a bydlím tady v Kladně, v ulici Školská 321 Kladno. Další fakt hrál jsem hokej a končil jsem s ním, takže teď dělám florbal. Je to za peckový, protože jsem nejlepší hráč zápasu. Ale vždycky prohráli. A jo, vždycky prohráli. No často. A teď něco o tobě, bratřičku, říkej. Mě bude třeba 11 za rok. To jsme měli 10. A to teďko je 11. Ale naopak, jsem psychopat. Ano. Já hodím do koláku. Mám si týho bráchu. No. To si nepřejte mít ho doma. To bys toho, to bys toho neměli na práčkách. Mám. Tím, že to sám a čekám.